Zdravím vás, jmenuji se Petr Zapletal a fotím pod svojí značkou Zlý Art. Je to asi tak 4-5 let, co fotím, a už od počátku, co jsem vytvářel svůj styl focení, tak jsem nechtěl, aby to byl prostě jenom nějaká přezdívka, ale aby Zlý Art bylo vlastně styl focení, aby to byla značka, provokace a aby pod tím bylo i víc dalších věcí schovaných. A teďka se nám povedlo s holkama, jsme vytvořili tým holek, promoterek, Zlý Gang, s kterýma jezdíme po akcích, promujeme, děláme zábavu. A můj podpis, hodně dbám, aby fotky byly barevné a dost si užijím jako na dlouhých nohách, takže vinětace a perspektiva, aby prostě ta fotka tam ujížděla. Dostal jsem do ruky Z7 a dneska jsem si s ní tady pohrál. Nafotil jsem s nima skvělé fotky. Má velmi rychlý autofokus, reaguje strašně rychle na vlastně na tvé přání, jaký máš. A co se týče jeho držení a stability v ruce, skvělý.